Tak co si dáš, Klárko? Já nevím. Tak já něco vymyslím. A taky. Je vodník obožování. To já nevím. Vodník je strašidlo. Ty jsi strašidlo. Řekni to ještě jednou. Že jsi strašidlo. Ano. Řešte, co je pro vás důležité, a okna nechte na nás. Sezónní slevy, prodej na splátky, montáž za polovinu. Volejte 800 37 36. Vekra, pusťte nás k tomu.